vás, paní policisté, já se vám musím přiznat, já jsem celostátně hledaná osoba Roman Smetana. A proč má jít Smetana do vězení? Před 2 lety na protest pokreslil 30 předvolebních plakátů v městských autobusech. V připsaných sloganech politiky označil za zloděje a lháře. Oni kradou miliony a miliardy a nikdo je nemůže odsoudit, nikdo je nechytne. A on namaluje takový ťamprliky, jde do vězení. Ať je Smetana! Ať je Smetana! Já se vám omlouvám, že to padlo zrovna na vás. Tak normálně uděláme teďka delegaci a budeme tvrdě žádat, ať toho chlapa pustěj. To asi nebude takovým způsobem. Tady jde přece o nějaký princip. Ale tak já začnu, jo. Zdravím vás, pane Nečasi, jmenuji se Roman Smetana. Připadá vám, že já patřím do vězení. Připadáte si teď ohrožen? Z čeho bych se měl napravovat? 15 minut mého života si vám věnoval, jo? My vám taky.